Moc vás zdravím a dnešní video bude o tom, jak změnit energii v sobě. Pojďme si o tom popovídat, jak změnit tu energii, protože dost lidí dělá to, že když chce udělat nějakou změnu, tak třeba začne měnit energii venku. Jo? To znamená třeba na tom fyzickém těle, což je super, je to jako paráda, ale není to podle mě jakoby dlouhodobý a trvalý stav. A je skvělý prostě začít se třeba oblíkat jinak, začít prostě cvičit, začít prostě dělat změny venku, je paráda, ale pokud to nevychází z našeho vnitřního nastavení zevnitř, tak to není dlouhodobě udržitelný vzorec a proto já vždycky každému říkám, že je důležité na sebe pracovat zevnitř ven. Takže jak změnit tu energii v sobě? Je to samozřejmě nějaký léčivý proces a je to o tom samozřejmě mít tu odvahu podívat se dovnitř do sebe. A jak změnit tu energii, protože jak vy mě znáte, tak já pracuji s emočním tělem, s energetickým systémem jako takovým a s emocema jako takovejma. Protože my, když si uvědomujeme už nějaký rodový vzorce, vlastně z kterých my fungujeme, tak potom tyhle ty vzorce jsou navázané na emoce, které jsou vlastně uvnitř v nás, v těle, v energetických centrech. Jo? A je důležité si vždycky dát otázku vlastně, co já cítím. Takže já, když si položím tu otázku, co já cítím, tak je potom důležitý najít ten pocit v tom těle, s kterým já samozřejmě potom jdu do toho kontaktu, protože čemu já dávám vlastně tu vědomou pozornost, tak to se potom může uzdravit a vyléčit. Ale to už jsou potom ty konkrétní procesy, vlastně, s kterými potom pracujeme. Ale ještě zpátky vlastně k těm emocím, protože dost žen je odpojených od svých emocí a od prožívání a vlastně jsou odpojený od těla a jedou hodně z hlavy. Jedou hodně vlastně z kontroly, z toho ega. A ego je důležitý jako pro náš život, to jako určitě jo, ale pro nás, pro ženy, je zásadní to tělo. A jak už jsem říkala, jasně, zvenku super, když prostě vypadáme krásně, je to všechno paráda, ale je důležitý to mít i uvnitř, protože my potom vlastně vyzařujeme díky tomu tělu úplně jinou energii, jo? A to okolí zvenku potom samozřejmě reaguje na tu energii jako takovou. A pokud my jsme dlouhodobě v nějakých potlačených emocích a jsou to ty emoce, které mají vlastně jakoby ty nízké vibrace, což je třeba nějaký smutek, jo, pod tím smutkem může být třeba nějaký, já nevím, hněv, jo, může tam být třeba nějaká, nevím, apatie, cokoliv, co vy tam potom máte, jo, prostě můžete jít do nějaký bezmoci, prostě nějaký zklamání, zoufalství a tak dále. Tady ty nízkovibrační jakoby frekvence nebo prostě energie, jedno jak to nazveme, tak ono to jde hodně vlastně jako z nás cítit a potom ten život máme takový, jaký prostě máme. Není barevný. A my, ženy, když dokážeme pracovat vlastně tadyhle s těma procesama v těle, tak je to super, protože dokážeme potom vlastně pracovat s tou energií jako takovou a tím pádem dokážeme měnit ten svět venku. Takže proto se vždycky říká, že žena potřebuje zářit. A to není o tom, že vlastně mám nějaký jako poker face, nějakou masku a uvnitř jsem úplně totálně rozbitá, ale je to doopravdy o tom cítit v sobě buď neutralitu, anebo ty krásné emoce, jo, jako je samozřejmě prostě štěstí, je v tom ta dobrá nálada, je v tom i láska, jo, prostě ta celková spokojenost. A je jasný, že prostě život se děje
A my tadyhle v těch vibracích se nedokážeme prostě udržet 24/7. Ale když potom je tam nějaký ten pokles, tak my s tím dokážeme vlastně jako pracovat. No jenomže, když žena je odpojená od svého těla a od svých emocí, tak je to všechno vlastně jako potlačení. A my, když začínáme tu vědomou práci, tak ta žena se vlastně jako učí vůbec pojmenovávat, co ona cítí. A na začátku jsou to pomalý krůčky, ale třeba po nějakých 2, 3, většinou těch 3 sezení, už je to takový, že ta žena jde do větší jako měkkosti, do toho vlastně, že si uvědomuje, že se něco v tom těle děje, už dokáže jako pojmenovávat i ty emoce, i to, jak se cítí. A pokud je někdo teď na začátku a přesně ještě je v tom bodě, že neví, co cítí, tak je to prostě v pohodě. Je důležité prostě to přijmout, ten fakt, že takhle to prostě je a nějak na sebe jako netlačit. A ta cesta má být samozřejmě nějakým způsobem jako pozvolná, protože vy, když potom z těch nízkých emocí se dostanete do těch vysokých, jo, to vás třeba dokáže do toho dostat nějaký druhý člověk, že vás jako vyhypuje takzvaně. Vy, co jste tady třeba z biznisového světa, tak vy to třeba znáte, že jo, třeba z obchodu nebo tak, tam jsou hodně ty motivační věci a tohle. A když je člověk potom hodně vyhypovaný, no, tak ono to má hodně velký jako i propad, jo, takže to není vlastně jakoby ten cíl tadyhle do toho stavu se dostat, ale ten v uvozovkách cíl, nebo to, co my chceme žít, je to, že buď jsme na té neutralitě, anebo že prostě cítíme, že jo, tu lásku, tu radost, tu vášeň, tu spokojenost prostě. A je to potom vlastně něco úžasného. Takže důležité je dostat se vlastně z té hlavy, z té kontroly, do toho těla a do toho prožívání jako takovýhleho a změnit tu energii v sobě tím, že my, když si uvědomujeme třeba ty fakt doopravdy ty rodový prostě jako vzorce, co se dělo prostě jako když jsem byla malá, nebo prostě jako v dospívání a tak dále, a vy už opakujete nějaký jakoby rodový vzorce, že už si uvědomujete, že ty krásu, já už prostě několik let jedu v programu třeba mojí mamky, babičky a tak dále, tak my potom pracujeme v těch osobních sezeních na tom, že první věc je uvědomění, druhá věc je vlastně nacítění, protože potom já když si uvědomím ten vzorec, který ho jedu, tak většinou to prostě otevře nějakou emoci. Jo. A teď je důležitý, v jakém tom energetickém centru ta emoce vlastně je. A je důležitý tu emoci přijmout, zároveň dát jí tu vědomou pozornost. Skrz to přijetí přichází to propuštění té emoce z toho těla, a to už jsem vysvětlovala i v jiných videích, že každý to má jinak. Jo? Někdo to odpustí skrz slzy, někdo to odpustí skrz i třeba zívání, jo? Plno lidí třeba jako zívá prostě. Někdo má třeba ty fyzické projevy, že se třeba potí, prostě někdo se i směje, jo? Je to jako různý. A tím pádem se to změní na té energetické úrovni, ono dochází k tomu odpuštění té emoci z toho těla, jo? Z toho emočního energetického systému, a najednou vy cítíte úplně vlastně jinou emoci, protože energie jako taková, tak ona nejde jako zničit, ale ona jde přetransformovat, jo, a všechno je to vlastně, emoce je energie, všechno je energie, tohle to je energie, jenom je to prostě zhuštělá energie, a my jdeme fakt jako až na tu jemnohmotnou úroveň té energie jako takový, a jsou to potom krásné procesy a plno těch lidí, co vlastně jakoby, když prochází touhletou proměnou, tak vždycky, když se tohleto děje, tak je super, že oni to dokážou už potom i krásně popsat a říkají, že cítí jako nádherný jako stavy jako v těle. Jo, a dokonce někdo, když má třeba rozvinutý jasno cítění, jasno vidění,
záleží prostě, kdo jak to má, jasno vnímání, tak někdo dokonce prostě třeba vidí i nějaký jako obrazy s tím třeba jako spojený, jo, někdo si tu energii vlastně, když se to mění, tak třeba popisuje to, že cítí třeba, nevím, obrovský klid, obrovskou lásku, nebo třeba teplo, světlo prostě a tak dále. A dokáže si tu vibraci třeba jako navnímat, jo. Ale záleží, každý člověk na nějakém stupni vědomí, jo. A nejde to se prostě s někým porovnávat. Každý si prostě jdeme tou svojí cestičkou, ale je to krásný prostě jako být u toho, být u těch proměn, být prostě i u toho, že potom ty lidi vždycky říkají, jo, Moni, tyjo, teď jsme se 14 dní neviděli a mně se děly úplně úžasný prostě jako věci, jo. A jde to potom samozřejmě, se to propisuje do vztahové oblasti, do práce, do pracovní oblasti, do oblasti prostě zdraví, jo, a tak dále. Takže tyhle ty proměny jsou nádherný a to je to, jak se mění ta energie vlastně v sobě a potom já díky tomu i jinak vlastně jako konám v tom životě a potom mám i jiný výsledky v tom životě, což je úplně prostě jako pecka, což je fakt jako krásný tohleto vidět. A třeba, když se budeme bavit konkrétně jako o ženské energii, tak já třeba ze svý vlastní jako praxe, když jsem začala pracovat tady s tím energetickým systémem, tak na mě třeba začali úplně reagovat jinak muži. Jo, protože já jsem byla hodně předtím v energii, že jsem hodně jako dávala. Jo, já jsem nějakou otočený, já jsem hodně dávala, no měla jsem přijímat. A když jsem na sebe také začala pracovat, tak se začaly dít jako super věci. Tak jako maličkosti prostě, ale vás jako ženu to ohromně potěší. Jo, já vám dám třeba takový příklad. Byla jsem s autem na myčce a jak jsou takový ty vapky, ne, jak si prostě ovapujete to auto. A já jsem tam byla nějak jako v zimě, tohleto naházela jsem tam peníze a sežralo mi to peníze a prostě to nefungovalo. Říkám, no tak super, teď tam nikdo nebyl, takže já jsem to neřešila, no nic. Pak jsem tam byla v létě, po pár měsících znova a chtěla jsem si dolejt nějakou kapalinu do auta. A říkám, jo super, oni to tady prostě jako mají, ne. Teď jsem tam naházela peníze, zase mi to sežralo peníze a nic ne. A dřív bych si říkala, nechám to prostě jako plavat a tohle, jak jsem vlastně jako neměla jako nastavený ani ty hranice a celkově prostě, že jsem byla zvyklá víc jako dávat a nechávat si prostě jako plno věcí líbit. Tak najednou si říkala, ne, takhle prostě ne. A byl tam ten pán, který to vlastně jako provozoval a já jsem šla za ním a říkám mu, co se mi vlastně jako stalo. Jo, a šla jsem úplně jako v klidu za ním, usmála jsem se, pozdravila jsem ho, řekla jsem vlastně, co se mi stalo a jestli to prostě můžeme nějak jako vyřešit. A on mi říká, no jasně, určitě, jako dejte mi chviličku a já tam za chvíli vlastně budu. Tak jsem říká, jo, super, tak jo. A ještě vedle mě seděla mamka a za to celý vlastně pozorovala. No a pán přišel a tak jsem říká ten příběh, že jsem vlastně byla před tím půl rokem a že mi to sežralo ty peníze. Pán odemknul nějakou tu kasu, co tam byla a zeptal jsem mě, kolik mi to vlastně vzalo těch peněz a dal mi asi dvojnásobek, prostě tam vzal nějaký drobný a dal mi to a říkám, aha, ok. Dal mi tu kapalinu a ještě mi říká, no a vy tam ještě nemáte jako vodu, nevím, nějakou jinou vodu prostě, jo, a tomu moc nerozumím. A říká, no a my to tady nemáme, ale já to mám u sebe v autě a já vám to tam naliju. Takže běžel do svého auta, vyndal to, nalil mi to do mého auta, přichází ke mně a dává mi takovou kartu. Tady možná někde mám, tyjo. Dává mi takovou kartu, no to je jedno. A říká mi, že chce, abych byla spokojená a že mi tady dává kartu, která je nabitá na 1000 korun, abych vlastně mohla sem jezdit. Ukázal mi ten mechanismus, jak to prostě funguje, že tam dám tu kartu, vždycky tam namačkám prostě jako za kolik peněz si chci umýt to auto a že to mám nabitý na 1000 korun. A si říkám, wow, to je prostě super, to se mi předtím nikdy nestalo, že jo. Ale bylo to o tom, s jakou tou energií já jsem vlastně za ním jako šla. Dřív bych byla v bojovém modu, byla bych nasraná, asi bych ho tam šla jako seřvat. A teďko ne, teďko jsem prostě šla z té měkkosti a najednou prostě jako wow, jako si říkám, ty super, prostě jako paráda. Jo, takže dostala jsem prostě nabitou kartu na 1000 korun. Prostě jsem si říkala, jo, tak to je prostě úžasný.
Takže to jsou potom takové jako drobnosti, které se vám pak dějou. Nebo šla jsem do cukrárny, byl před mnou pán, vybíral strašně moc jako dortu a to a říká, ještě bych potřebovala jeden dort. A já mu říkám, no tak si vemte tady ten s tou marakujou. A ona mě kouká, říká, ten už tam mám. A říkám, aha. A on mi říká, no ale tak já si ho tam dám jako 2krát. A říkám, jo, super, tak jo. Jsem ho chtěla popohnat v té frontě, že jo. A pak jsem šla já vlastně na řadu a paní mi říká, jako co chci, tohle. A tomu pánovi říká, jestli nemá tu jejich kartu prostě k Hajkovi. A on říká, že ji nemá. A já říkám, no to je tato karta, kterou prostě jako mám já. A on měl obrovskou objednávku. A říká mi, no tak mi dejte tu vaši kartu, já vám ji tam dám. A říkám, tak jo. A tím, že tam pípnu tu moji kartu, tak mě tam dali bonus 100 korun. Takže já jsem ten svůj nákup měla prostě jako zadarmo. Jo, ten dortík s tou zmrzkou. Usmáli jsme se na sebe prostě a já říkám, ježiš, že jste mi udělali radost. A mi říká, no tak teď o tom to je ten svět, prostě ne. A úplně jako krásný, jo. A takových příběhů já mám prostě jako hafu. A je to prostě nádherný. A to prostě jako člověk a hlavně jako žena, jako chcete. Takže to je to, co se potom děje, když vlastně se mění ta energie jako uvnitř v nás, tak potom se děje i ta reakce vlastně jako na nás. A to je prostě pecka. Takže to chcete. Takže tohleto je to, jak vlastně potom přichází ta krásná změna venku a jsou tam ty jiné výsledky v tom životě. Ale je to práce i s pýchou a je to práce hodně vlastně s rodovými vzorcema, co si my jako ženy myslíme o mužích. A je tam ještě to, když ta žena vlastně nemá jakoby úctu k tomu muži, je to hodně spojený samozřejmě jakoby s otcem a s tou mužskou rodovou linií, tak je přesně v té píše jako takový a tam je potřeba vlastně, aby se tam pracovalo na energetický úrovni, že vy se dokážete vlastně jakoby sklonit před tou mužskou energií, dát vlastně uznání těm mužům, pak to poleví všechno, pak to všechno prostě poleví a dějou se krásné věci. A já vím, že plno žen mi prostě jako řekne, hele Moni, ale já prostě nedokážu dát uznání prostě jako mužům, protože mě všichni ty muži jako zklamali a já to úplně chápu, ale nejde vlastně změnit ten svůj svět bez toho, aniž bych já změnila vlastně nějaké jako chování, z kterého vlastně jako funguju. Jo? A ta pokora v životě je hodně důležitá, protože plno žen funguje z pýchy jako takový. A ta pýcha je to nízkovibrační energie. Jo? Je to prostě ego, je to nějaké jako zranění. A když si tohleto vlastně jako člověk zpracuje, teď se bavíme o nás, o ženách, jo? Muži jsou na tom stejně prostě. Tak on potom ten mužsko-ženský princip uvnitř v nás se poléčí, je vlastně jakoby v té harmonii jako takový a potom na vás prostě to druhý pohlaví reaguje úplně jinak. Protože vy jste vlastně jakoby i v té svojí jakoby síle vnitřní, ale jste vlastně i v té měkkosti jako takový. A to je to, co chcete, protože plno žen je ve své síle, ale používá to jako obranný mechanismus, má okolo srdce prostě ty hradby a ty muži to prostě cítí. Jo. A i děti, jo, i jiný ženy, ale teď se bavím o tom mužsko-ženském principu v nás vlastně jako takovým. Takže téma pýchy, téma kontroly, prostě odpojení se vlastně od toho těla. A my, když tohleto všechno dokážeme si vlastně jako zpracovat, tak je tam obrovská důvěra v život. Je tam obrovská důvěra v život, obrovská důvěra v sebe. Je tam takový jako vnitřní klid, že i když se dějou věci, které nejsou úplně jako OK, tak vy jima prostě projdete, protože víte, že je to prostě život. Já tím prostě procházím, tak děje se to tak, ale prostě je potřeba tím projít a i tohle to přejde. A to je ta důvěra, když vy ji v sobě máte, tak s každou touhletou projitou zkušeností, těžkostí v životě, tak vy se dostáváte na další jako level a rostete. A to je prostě úplně wow, to je prostě úplně nádherný. A potom přesně vnímáte v sobě tu energii, té laskavosti, té lásky, té harmonie,
určitý dávky motivace, prostě vděčnosti, oceňování, radosti a to je prostě super. Jo, takže takhle jsem to chtěla asi shrnout, aby, ale já to říká i v jiných videích, ale vy co jste třeba neviděli, tak věřím tomu, že tohleto video prostě bude pro vás fajn. Takže jak změnit energii v sobě, pracovat se svým energetickým systémem, pracovat se svým emočním systémem. A já vás srdečně zvu do Vyživený. Podívejte se na monikašvejdová.cz/vyživená a těším se na společnou cestu. Tak se mějte krásně.